Čau, jsem Parcinář z dnešního videa a v dnešním videu to máme gamenovky. Bude to vlastně o novinkách ve hrách a ostatních takových věcech, takže novinky her, novinky okolo herního průmyslu a tak dále. A my se mrhneme na první novinku. A první novinku je to, že koncem roku vyjde Total War, Warhammer 2, což je hra, oblíbená strategie. Já moc nehrál teda, ale určitě si zkusím zahrát tu dvojku, páč všichni lidi říkají, že to je super strategie, takže jo, těším se na ní docela a asi si ji budu kupovat. Tak jo, jdeme na další novinku. A další novinkou je to, že Tom Clancy's Shadowbreak míří na mobily a tablety, což je asi podle mě dobrý, protože sérii Tom Clancy's, nebo sérii, já nevím jestli to série, ale vím, že to dělá Ubisoft a jsou to nějaký jakože vždycky díly něčeho, že Tom Clancy's, tady tyhle ty značky mě docela bavějí, třeba osobně hraju Tom Clancy's Rainbow Six Siege, ale to je takový vedlejší, ale určitě se na to těším, někdy si to zkusím zahrát a... Takže díky, že to video zlídli, dnes můžete dát like. Doufám, že u této série dáme 10 lajků pro další díl a pro další díl teda 10 lajků, díky a čau.